tohle je další nový video a dnešní video bude o negativních komentářích. Úplně na začátek bych chtěla vysvětlit, jaký je aspoň pro mě rozdíl mezi negativním komentářem a kritikou. Protože si myslím, že kritika je úplně v pořádku a je vlastně dobrá a je i důležitá. Takže negativní komentář, aspoň pro mě, je to, když člověk, jakýkoliv, napíše nějaký komentář bez toho třeba, aby se zamyslel nad tím, proč ten komentář píše a jenom buď nadával na toho člověka, nebo to, že někomu napíše nějaký komentář k tomu třeba videu nebo článku, bez toho aniž by se zamyslel a dal tam normální argumenty, proč se mu to třeba nelíbilo a tak, prostě jenom napíše, tohle video je blbý. Takový komentář mi přijde úplně zbytečný a pro toho člověka, co to napíše, možná se mu trochu uleví, ale pro toho člověka, co si to pak čte, tak vlastně takový komentář je úplně zbytečný, protože neví, proč je to video blbý. Když tam napíšete, to video je blbý, protože s tobou nesouhlasím, tak to je dobrý komentář. Nebo máš úplně blbý zvuk, tak to je taky dobrý komentář. Protože je to určitá zpětná vazba, která je samozřejmě úplně potřebná. Ale já nechci mluvit o negativních komentářích jenom proto, že prostě mě to teď napadlo. Musím říct, že už docela dlouho se mi neobjevil žádný takovej přesně hate, jak my tomu říkáme. A mě na tohle téma přivedla jedna kamarádka, která píše na jeden web a ona otevřela, jak máte na Facebooku, takovou tu záložku ve zprávách další. Což když vystupujete na internetu, je docela nebezpečná věc. No a ona sdílela ty zprávy na Facebook, protože většina těch zpráv byla hodně vtipná. A vtipný to bylo hlavně tím, jak ty lidi vůbec, ale vůbec neumí pravopis. Ale nemyslím, že si občas pletou i a někdy čárky mají špatný, to se může stát komukoliv. Každopádně tyhle lidi vypadají, jako by nikdy nechodili do školy. No tak jsme se tomu samozřejmě smáli, bylo to vtipný, jenže když ten smích odezněl, tak jsem se nad tím docela zamýšlela a říkám si, proč takovýhle lidi vůbec mají potřebu někomu psát na Facebook, protože já třeba Facebook beru jako dost privátní věc, kde si píšu jenom s nějakýma kamarádama nebo tak, lidma, který znám. Ale ona mi řekla, že právě lidi, co jí píšou e-mailem, tak většinou jsou to nějaký pochvalný věci. A to mi přijde taky docela dobrý, že když chcete někomu napsat nějaký e-mail, tak se nad tím asi trochu zamyslíte. Protože na Facebook prostě jenom jdete, kliknete na to a máte to hrozně rychlý. Ale ten e-mail už je takový trošku nepříjemný v tom, že se musíte zamyslet, musíte hledat třeba její e-mail a vlastně vám to dá víc práce. A to mi přivádí na to, že třeba diskuze na internetu jsou dost snadno přístupný. Teď je většinou, že se připojíte na Facebook, který dost pravděpodobně ani není Facebookem toho člověka, nebo je, ale má tam nějakou úplně přezdívku, podle kterého se nedá najít a dohledat. Protože mně přijde, že tihle lidé se to samozřejmě, je jim to úplně jedno. Každopádně všechno, co uděláte na internetu, po vás zanechá nějakou stopu. To už je docela jasná věc. A když si to vezmete, tak všechny vaše komentáře a všechny vaše názory se dají na internetu dost snadno dohledat. Další věc je ta, že mně přijde, že tyhle lidi nemají co dělat, proto píšou negativní komentáře. Já občas koukám taky na nějaký videa na YouTube a říkám si, tyhle videa nejsou vůbec dobrý. Ale třeba by mě nenapadlo napsat prostě, to video je úplně hloupý, přestaň točit. Protože vždycky nějaká věc, která se třeba vám nelíbí, se může líbit někomu jinému. No ale úplně nejhorší mi přijdou lidi, kteří jsou dost skoro na 100%. 90% těchto lidí se skrývá pod nějakým nickem, ať na Twitteru, na Facebooku, kdekoliv. A tak dlouho otravují ty lidi a dělají si z nich buď srandu, nebo třeba každý jejich tweet komentují úplně zbytečně. A to mi přijde úplně nejhorší na tom všem, že prostě vy, když se snažíte něco sdělit světu na Twitteru třeba a pod každým tweetem se vám objeví tenhle člověk, co většinou tu vaši zprávu úplně zneguje nebo řekne, že je to kravina, že takovýhle věci se nemusí sdílet, je to úplně zbytečný. Problém je ten, že to si možná myslíte vy, nebo ten člověk, co tohle píše, a možná se to ani nemyslí, možná ho to jenom baví. To je podle mě úplně nejhorší, když někoho baví jenom lidi hejtovat, což je úplně zbytečný, protože proč se zabývat negativníma věcma, když se můžete zabývat pozitivníma věcma a být pozitivní. Já teda neříkám, že být pozitivní a úplně happy pořád je to nejlepší, protože to, že se vám něco nelíbí, nebo že s něčím nejste spokojený, vás posouvá dál. To, že jste hrozně šťastný a chtěli byste takhle zůstat navždy, vás samozřejmě neposune dál. Posune vás dál pouze to, co se vám nelíbí, že jo? Protože to chcete změnit.
Každopádně mě teď hodně zajímá váš názor, takže napište mi určitě do komentářů, můžeme tam rozvést nějakou diskuzi o tom, proč lidi píšou negativní komentáře a tak dále. A mějte se strašně pěkně a uvidíme se příští týden.